Elektronická komunikace se státem bude jednodušší, ptáte se jak? Vláda včera souhlasila se zavedením systému BankIT, díky němuž by se občané i firmy mohly přihlašovat k službám e-governmentu pomocí elektronického bankovnictví, co by alternativě k občance nebo datovým schránkám, ty používají jen stovky tisíc lidí, zatímco online bankovnictví má 5,5 milionu Čechů.